V tomto videu vám detailně popíšu 6 volejbalových dovedností, které potřebujete k tomu, abyste mohli hrát volejbal a žádný míč vás nepřekvapil. Ahoj, zdraví vás Jirka Popelka. Na mém YouTube kanále najdete volejbalové rady, tipy a cvičení, které jsou z mých zkušeností nebo od nejlepších světových trenérů. Odebírejte můj kanál, klikněte na tlačítko odebírat pod videem. Jak hrát volejbal? To je otázka, kterou si pokládají miliony lidí na celém světě. Na YouTube naleznete spoustu videí v angličtině na toto téma. Volejbal je komplexní sport. Není jednoduché se ho naučit. V jednom videu nelze popsat vše. Proto se v tomto videu zaměřím na volejbalové dovednosti, které potřebuje hráč, aby ho míč poslouchal a aby byl připraven odvést co nejlepší výkon v týmu. Pro volejbal, jako pro každý jiný sport, je nejdůležitějším elementem technika. Ve volejbale hraje technika zásadní roli a relativně dlouho trvá, než dojde k jejímu zvládnutí. Bez správné individuální techniky každého hráče nemůže žádný tým pomýšlet na výkon, který by si tým a trenér představoval. Ve volejbale máme 6 volejbalových dovedností, na kterých potřebujeme pracovat. Jedná se o útok, blok, podání, nahrávku, obranu v poli a příjem. V rámci tréninku se zaměřujeme na tyto dovednosti a jejich rozvoj. Samozřejmě vše je potřeba provádět postupně, začínat od jednoduchých věcí a cvičení a až poté přecházet k složitějším volejbalovým prvkům. Také záleží, na jaké pozici hrajeme. Na trénincích provádíme specializovaný trénink podle pozic, ať už jsem smečář, univerzál, nahrávač, blokář nebo libero. Některé detaily a dovednosti jsou rozdílné pro konkrétní pozice a každá pozice má svá specifika. Pojďme si jednotlivé dovednosti blíže popsat. Útok je a vždy byl alfou a omegou volejbalu. Bez útoku se nedá vyhrát. Útok přináší týmům nejvíce bodů, proto se mu pravidelně věnujeme na tréninku. Na útoku využíváme většinou maximální odraz a sílu úderu do míče, snažíme se smečovat vedle bloku, přes blok nebo oblok s cílem získat bod. V útoku nejde ale jen o sílu a razanci. Někdy používáme technické údory, ulívky za blok, power zalívky, některé nahrávky nebývají ideální a získat bod z nich je velmi těžké. Také rozlišujeme útoky po dobré nahrávce, po špatné, rychlé střelby, bodovky do kůlu a pipe na smečaře, nahrávky pro blokaře, na doskok pro univerzála. Velkou roli také hraje útočná strategie týmu, individuální schopnosti jednotlivých útočníků. Prostě útok je naše největší zbraň, ale stát se výborným útočníkem chvíli trvá. Blok je také velkou zbraní, která nám přináší body. Na blok potřebujeme být klidní, s dobře načasovaným výskokem a rukama co nejdále za sítí, abychom pokryli co nejvíce hřiště. Na blok skáčeme z místa nebo z krátkého překroku. Prioritním cílem bloku je získat blok, zablokovat soupeře přímo na zem. Ale blok stavíme i proto, abychom nadrazili útok soupeře nebo abychom donutili útočníka smečovat vedle bloku. Specialisté na blok jsou blokaři, kteří se do ní nejvíce zapojují. Blok můžeme postavit individuální, kde blokujeme sami, nebo stavíme dvojbloky, trojbloky. Také pomáháme blokařům blokovat útočícího blokaře nebo útok pipem. Blok je součástí obranné hry společně s obranou v poli. Nemůžeme vše zablokovat, proto je důležitá dobrá spolupráce s obranou v poli. Podobně jako u útoku, i blok není jednoduchá dovednost. Jsme pořád ve vzduchu a máme relativně málo času na to být úspěšní. Koukněte na mých 5 doporučení, jak blokovat, které vám pomohou stát se lepším blokařem. Přicházíme k podání. Podání sloužilo dlouhou dobu k uvedení míče do hry. V poslední době se úloha z podání změnila od prostého uvedení míče do hry do okamžitého vytvoření tlaku na soupeře. V moderním volejbale se jedná o první útok týmu. U podání, podobně jako u útoku a smečování, využíváme maximálního výskoku a úder do míče v případě skákaného podání. Podání provádí všichni hráči v týmu, kromě libera. Podání ale není jen o síle, můžeme podávat plachtící podání z výskoku nebo ze země. Směr našeho podání vybíráme nejčastěji na nejslabšího přihrávače, druhého týmu nebo mezi smečaře. Také můžeme podávat zkrácené podání, technické, do určité zóny. Někdy se snažíme, aby naše podání přihrával smečař prsty, někdy mu podáváme na určitou stranu. Cílem podání je co nejvíce stížit soupeřího útok, ať už SM nebo nepřesným příjmem. Podání je velká zbraň, společně s útokem a blokem nám přináší body a body rozhodují. Jestli chcete zlepšit vaše podání, mrkněte na 6 rad, jak zlepšit servis. K nahrávce se dostáváme téměř po každé po příjmu podání nebo po obraně v poli. Nahrávat můžeme z výskoku, pokud jsem nahráváč, nebo ze země v případě ostatních hráčů. Na nahrávku je vždy v týmu specialista, nahrávač, který má nejlépe zvládnutou techniku nahrávky. Nahrávač nahrává především prsty, ale také bagrem, pokud za míčem běží,
nebo když není míč dostatečně vysoko pro nahrávku prsty. Nahrávač nahrává pro všechny útočící hráče, musí zvládnout nahrávku do kůlu, na smečaře, rychlé nahrávky pro blokaře i nahrávky za hlavu pro univerzála. Nahrávač se nejvíc dotýká míče a je mozkem týmu, na kterém hodně závisí výkon a výsledek týmu. Cílem nahrávky je nahrát míč smečujícím hráčům do ideální pozice, aby z něj mohli útočit několika způsoby. Společně blokem je obrana v poli součástí obrany. Obranu v poli provádíme v pokrčené poloze, připraveni vybrat jakýkoliv míč od smečujícího protivníka. Obrana v poli nám nepřináší přímé body, naopak ubírá přímé body soupeři v případě zachycení jeho útoku. Zároveň nám dává možnost získat důležité body proti útokem. Největším specialistou na obranu v poli je libero, ale i ostatní hráči musí ovládat. Obranu v poli hrajeme podle svých pozic v zónách, míč odehráváme bagrem, prsty, v pádu nebo i jinou částí těla, pokud na nás letí prudká smeč. Abychom uspěli jako tým, potřebujeme mít dobrou obranu v poli. Poslední, ale stejně důležitou dovedností jako ostatní je příjem. Příjem přichází na řadu po soupeřově podání, na příjem stojíme v hřišti v pokrčené poloze, chceme co nejlépe k síti přihrát podání soupeře. Příjem je podobný s obranou v poli, naše snaha je nedostat bod a zvednout míč co nejlépe pro nahrávače. Pro příjem jsou specialisté smečaři, přihráváme většinou bagrem nebo prsty, napřímo čekáme, že na nás poletí smečované nebo platící podání. Nikdy nepřijímá pouze jeden hráč, přijímáme nejméně ve dvou hráčích, v případě platícího podání, u skákaného podání se stavíme tři nebo čtyři hráči na příjem. Pokud se chcete zlepšit na příjmu, koukněte se na mé video s 10 radami pro příjem podání. Jak jsem na začátku zmínil, volejbal není jednoduchý sport. U každé dovednosti je potřeba zvládnout spoustu dílčích činností, různých variant, individuální techniku. Nakonec je potřeba vše správně nakombinovat při společné práci v týmu pro odvedení co nejlepšího výkonu během tréninku nebo zápasu. Také nezapomeňte, že všechny dovednosti můžete neustále zlepšovat a stávat se lepším hráčem a hráčkou. Mějte se fajn, ahoj.